Dobrý den, vítejte u našich dalších zpráv. Asi nemusím dlouho rozebírat, jak většina lidí v naší zemi vnímá církev a jaký má názor na víru. Církve, pust mě k Bohu. Církve, pust mě k Bohu. Proč mě církev nepustí k Bohu? Ale já to myslím vážně, já si nedělám legraci. A já vám to řeknu, přátelé, kvůli majetku. Ale myslím si, že je něco, co to alespoň trochu z mediálního hlediska může přece jen změnit. Našli jsme pro vás nový film, nebo raději nový seriál o Ježíši. I'm preparing something to share with the world. Když slyšíme o novém náboženském filmu, tak většině z nás se asi hned vybaví počátek 90. let a éra sladkých náboženských filmů. Prosím, nevypínejte nás nyní, ale naopak zbystřete. Tento film je naprosto jiný, a to z několika důvodů. Za prvé finance. Vybraní, protože tak se ten film jmenuje, vznikl díky veřejné sbírce, která k dnešnímu dni vynesla již přes 10 milionů dolarů. Zřejmě je to důkaz toho, že lidé si takový film přejí. Samozřejmě se dá i oponovat. Již slyším. No jo, to se to dělá, když jsou prachy. My bychom také chtěli, ale co my můžeme? Jedna škatulka je, kde se snažíme zodpovědně, ale také, řekněme, chytře hospodařit, eticky, to znamená, neinvestujeme například do zbrojního průmyslu. Druhá věc je, kde se snažíme spravovat ty věci, to znamená mít co nejnižší administrativu, aby to, že to spravujeme, stálo co nejméně. A nám zůstalo nejvíc a to třetí, a to je konání dobra za ty peníze, které jsme vydělali v té první škatulce. A tak musím říct, že v tomto projektu se nejedná o generování peněz, ale o podání něčeho, o co se již řada lidí snažila. A proto i tento seriál, na rozdíl od jiných obdobných projektů, je k mání zcela zdarma. Byste si mohl zvýšit plat, kdybyste chtěl? To je věc, kde opravdu jsem zcela svobodný, to znamená, když si zvýšil plat 1000%, tak si zvýším plat 1000%. Bylo hodně natočených filmů o Ježíši, a tak proč zrovna tento je lepší než předchozí? Myslím si, že společným problémem filmu o Ježíši je snaha autorů ukázat naprosto všechno. A pak je to tak trochu o všem a o ničem. Seriál Vybraní jde jinou cestou. Ukazuje příběh Ježíše z jiné perspektivy, a to skrz lidi, kteří se jakoby ze zákulisí dívají na Ježíše. A v nich se může zhlédnout téměř každý z nás. Třeba jako Petr se snažíme dát svůj život do pořádku. Nebo jako žena, která tolikrát prožila zklamání v životě, hledáme opravdovou lásku. Celý seriál Příběh můžeme sledovat naprosto zdarma na svém mobilu nebo tabletu, a to díky dárkové aplikaci. A jak ji stáhnout a nastavit? Rád vám poradím. Film je v angličtině, ale je také opatřen českými titulky. Tak ani tady byste neměli mít problém. Nejsem recenzent, a tak nebudu mluvit o kvalitách seriálu, ale tento určitě stojí za podívanou. Mě osobně dojala scéna nočního rybaření Petra. A musím říct, že ve mně vzbudila velké emoce. Jestli ten projekt dokáže odbourat stereotypní pohled na uzavřenou církev, nevím. Mně je to fakt hrozně líto. Já jsem chtěl jít ke svatý Ludmile dovnitř, k Ježíšovi, k Otci, k nebeskému Otci, k Paně Marii, k těm energiím, co tam jsou. Ale oni mě tam nepustili. Oni si zamkli.
ale myslím si, že jediné, o co můžeme přijít u toho seriálu, je náš čas. A to zas až tak velká cena za pokus vidění Ježíše trochu jinak není. Meet David Goliath. Maybe there is hope for the little. What we're doing here will last for generations. I want my people to participate in the healing of the world. I do not feel very much worthy. Who's worthy of anything? You? The one comfort we have is to know that we're doing it together. If not now, when? A tak pustíme se do instalace. Řeknu vám, jak na to. Musíme do obchodu Apple Store nebo Google Play. Ty najdeme na ploše telefonu a kliknout na ikonku, pak otevřít vyhledávání a zadat název filmu. Poté kliknout na instalovat a již jsme téměř tam. Zbývá pár souhlasů a již to máme za sebou. Teď zvolíme díl seriálu a můžeme sledovat. Jsme zvědaví na váš názor. Tak se na vás zase těšíme a brzy na viděnou u našich dalších zpráv.